který skončil na druhém místě, získal známky 1, 1, 3, 2, 2. Jenom jeden může být vítězný tým a to první místo dneska získávají. Víš, co dělám ještě strašně rád? Nejdřív to řeknu někomu do kamery. Já ti to řeknu jako prvnímu, jo? Kde máš mikrofon? První místo dneska získávají Rytmus Olomouc. Rytmus Olomouc! A Rytmus Olomouc získávají první místo a pozor! Druhý místo dneska získávají Activity DC! Activity DC nastupují do řady! Activity DC nastupují do řady vedle sebe pěkně, aby jsme mohli předat stříbrný medaile. Druhé místo, stříbrný medaile dneska. Na gratulace, to je jasný. Druhé místo dneska. Vy jste vedoucí teda, jo? No dobrá. No tak se to asi nějak dobře udělalo, no. Docela asi se to chytlo. To je radost, ne? Veliká, radost veliká. Pořádně si to natoč. Je to zblízká. Holky, máváme do kamery, pohádně tě to natočený, tady je kamera, tady máme sem. Tady na vašeho maséra. To je vlastně jediný